Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Bookshelfu, kde se budeme dívat do náhodné knihy. A dneska, možná protože je takové léto, jsem připravil knížku Vdáváme matku a jiné povídky od Geralda Darrella. A já se chci vlastně té knížky zeptat na to, o čem to teď pro nás je a co bychom vlastně měli vědět. Takže o čem to pro nás teď je. Slovo objevím. Takže možná, že mnoho z vás se ptá, jestli něco objevíte. Prostě jenom tím, že nejsou Angličané. Podívejte, výjdu si do ulic a koho vidím? Angličanky a Angličany? Ne. Spoustu Japonců, Číňanů, Iránců, Habešanů a Zulukafrů. Pak se vrátím do hotelu a koho tu objevím? Angličany? Ne. Špinavého italského barmana jménem Luigi, který vypadá, jako by jeho prapradědeček byl Machiavelli. Kohorta číšníků a všichni to jsou usmolení Španělé nebo umaštění Italové nebo hnusní Portugalci a to nepochybuju o tom, že se tady někde také určitě skrývá nějaký debilní francouzský žabožrout a páchne česnekem. No vydaho. Já vám nevím, mně to tak trošku přijde, jako kdybychom byli teď chyceni v čistotě svého evropanství, i když, jak je vidět, tak je tady i špinavý Itál, je tady usmolený Španěl, je tady hnusný Portugalec, je tady debilní francouzský žabohrout, co páchne česnekem a já se ptám, a co my Češi? Jakou vlastnost bychom si přiřadili? No, možná to je otázka pro knihu. Jaká je vlastně naše charakteristika pohledem jiných lidí? Podrážděně. My jsme hodně podráždění, přátelé. Ne, odsekl Leslie podrážděně. Myslím všechno to naříkání a deprese. My naříkáme, jsme depresivní, jsme podráždění. No, to je taková špína uvnitř nás, přátelé. Tak co s tím uděláme? Co máme udělat s tímhle s tím naším stavem? Aby jsme nebyli ušpinění zevnitř, aby jsme nebyli depresivní, podráždění, co s tím? Abych lépe slyšel. No, možná bychom měli lépe poslouchat. Předklonil jsem se, abych lépe slyšel. Ale bouřka, která číhala poblíž, prudce zaútočila. Byl to tak silný úder hromu, že překonal všechny předešlé. Když odezněl, slyšel jsem Jamesův hlas. Tak takový je váš verdikt? No, mě tady pod tím odstavcem chodí, že bychom měli víc naslouchat, protože pokud to neuděláme, tak přijde nějaká bouřka. Nějaká bouřka a chodíme to jako celospolečensky. Něco, co bude muset otevřít naše srdce. Jako nějaké neštěstí, který prostě nebude možný uchopit tou naši racionální myslí, ale něco jako třeba, když byly záplavy, jo? Něco v tom duchu. Jo, že vlastně pak začneme otevírat to srdce pro druhý lidi, začneme je přijímat takový, jací jsou. A nevím, proč tady mě teď chodí pořád ta porota, jako název povídky. Že jsme se naučili teď všechno soudit, všechno posuzovat, co je špatný, co je dobrý a teď bychom měli z téhleté poroty v podstatě vystoupit a měli bychom se spojit víc s takovou ženskou energií. Nevím, proč chodí mi úplně obraz Ježíše Krista na kříži a té jeho matky, jak sedí a pláče. Tak. Dobře, tak to by byl úkol zcela jasný. I to poselství mi přijde zcela jasný. No a co s tím ještě? Co s tím jinak mi chodí? Co s tím jinak? Ještě nějaký jednoduchý jako krok. Jednoduchý krok, jak z toho vystoupit z té poroty. Možná rád někam vyjel.
Myslel jsem, víte, když máte ty narozeniny a jste tu v hotelu sám, že byste si možná rád někam vyjel. Navrhl mi a trochu se začervenal. No, chodí mi, že abychom neměli tyhle ty úzkoprsý pohledy na druhý lidi, že vlastně bychom měli víc cestovat, víc poznávat cizí kultury, a víc nechat otřásat ty naše bezpečné hranice. Když o tom mluvím, úplně se mi vybavuje, když jsem byl v té Indii, když jsem viděl, jak se tam žije, jak jsou lidi třeba šťastní úplně v jednoduchém životě, co všechno nemají, co všechno nepotřebují, nebo možná potřebují, ale víte, jako něco v tom duchu, abychom se nedívali na lidi opovržlivě. Abychom nevyváděli, když se všechny věci nedějou podle našich představ. Že nemáme úplně třeba na žehlínu, že nemáme čistý povlečení, že nemáme, že to tadyhle je ušmudlaný, že tadyhle je prach, že tadyhle je... Úplně mi to chodí jako čistě prakticky, jo. Když se podíváte do svého života, kdy vlastně bazírujete na nějakých detailech, které jsou třeba úplně teď nepodstatné. Jo, co když svoji životní energii vyplácáte na to, že budete polírovat svůj byt tak, aby prostě byl vyleštěný, bez prachu, uklizený, jak má být. Co když máte teď slevit ze svých jako nároků sami na sebe a místo toho, když máme tu informaci o odcestování a místo toho si šli třeba na procházku nebo místo toho si šli lehnout k vodě nebo místo toho třeba vyjeli někam. Chodíme třeba vlakem i za hranice, proč ne? Já bych třeba mohl jít do Budapešti, ku příkladu. Nevím, no, mám pocit, že tady má cosi tohle všechno společného se špínou a s tím, jak špínu vnímáme a jak se k ní stavíme a co všechno vnímáme jakože, jako takovou infekci. Když vycestujeme, co bude ten přínos pro nás? Jaký bude výsledek pravděpodobný v tom našem jednom malém kroku? Opuštěné kolečko se štěrkem. Vedle vchodu stálo náhodou opuštěné kolečko se štěrkem. No, ono to kolečko se štěrkem neuteče. Možná, že máte před domem kolečko se štěrkem. Možná tam máte, nevím, třeba hromadu písku, anebo máte doma nevyklepanou rohošku. Ono to počká na vás, až se vrátíte. Takže v klidu vlastně je to opoznávání. Je to opoznávání o odpočinku, je to o návratu a zjištění, že vlastně mi nic neuteklo. Mě neutekl můj špinavý byt. Možná, že jsem už depresivní z toho, že dělám furt věci stejně a dokola a potřebuju vypadnout z toho stereotypu, takže asi přichází, přátelé, skutečně čas těch dovolených a výjížděk na chalupu, na chatu. No tak co, no tak až budete odjíždět z chalupy, no tak ta pavučina tam taky na vás počká do podzimu, když to řeknu. Proč byste se měli teď ještě honit na chalupě a uklízet a polírovat? Zkuste to brát jako takovou meditaci. Lehněte si na postel a řekněte si, to je ale krásná pavučina. A nekoukejte na ní, jakože ji musíte hned omíst, nebo něco v tom duchu. Jakože snížit trošičku takovou tu předčistotu, tu absolutní čistotu, tu touhu po dokonalosti. No, tak tamhle na zemi je flek od kary. No, a co? No, tak tam je. Tak ho uklidím, až se vrátím. Já to teď možná trošičku přitahuju za vlasy, ale přijde mi, že je tady jakási touha po čistotě, ale přitom bychom měli dbát na tu vnitřní čistotu. Ne tolik podrážděnosti vnitřní, ne tolik vnitřní depresí. Pěkně si teď nechte nasvítit to slunce do chrámu svý duše, no a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. A nezapomeňte, do 27. ještě probíhá akce na malý letní výklad a odkaz je v popisku videa. Ahoj! Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi
Tento YouTube kanál roste s vámi, tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás, ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.